tak jděte. Že to, hele, nebyla to, že to byla, byla ta Čvančarová. Byla, ale hlavně vy už se nestříhejte. A Čvančarová tady byla taky. Dobrý, dobrý. No, no, krásný, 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 jo, a zdravte. Já vám děkuju, Hezky dobrý večer, milí diváci, zdravím vás všechny, kteří právě sledujete televizi Barrandov, tak to vidíte. Minule jsem se začal sám stříhat a teď už mě museli dostříhat. Sluší? Dobrý, nakrátko takhle, co tomu říkáte? Já doufám, že jo. No, a když už jsem takhle načančanej, tak by bylo dobrý možná zajít k někomu na návštěvu, ale já nevím, kdo tady přímo. Jo, počkejte, tamhle naproti bydlívala, nevím, jestli tam ještě bydlí, jedna slavná česko-francouzská herečka. Tak já to zkusím, můžem dál? Jsi soused, jo? Jo. Já chci být svobodná, já jsem svobodný člověk. Radši, abych než najít nějaký non-stop někde v prčic, a ten non-stop je tady. Ale když byla velká láska do prčic, jak to chceš, aby už nebyla ta láska je stále jiná, ale je. Vlastně. Tak já doufám, že si to pamatuju správně, protože na dveřích, a teď nevím, jestli je nahoře nebo tady, tady je to, no tak. Boulevard de la Place de la Métier, tady bydlí. No, kdo pak mi otevře? Můžu dál? Našel jsem to správně, i po tom čase. Bonjour. Bonjour, monsieur. Bonjour, ça va bien? Víš moji francouzštinu, jo? Très bien, très bien, très bien. Vypadáš úžasně. Můžu dál, můžu dál. Milí diváci, teď jsme se ocitli u Chantal Poulain doma. A tím jedním krokem já jsem přešel z Prahy, z centra Prahy, přímo do francouzské Provence. Můžu se u sebe svíknout? No, můžu. Jo, ale a kam to mám? Počkej, to je nějaká historická. Boty nechávám. Tady se nesudí. Hele, pozor, dámy, takhle se chodí doma. Vy, co máte ty pantofle s těma bambulkama, správná dáma. Jsi doma lodičky na vysokém podpatku. Čili jen tak od plotny jdeš akorát. Můžu sem? Počkej, to je nějaká historická tohle. Ne, co to je? To je tátovi. To je tyho tátu? To je táta práce, tohleto, víš, to je kovku, že? A no, vždycky, a když to otevříš, ano, kus, můžu. Tam je neuvěřitelný vinec. Ale Ježíš, to je nádherný. Je ta provencalský takzvaně, víš, látka typická. Ježíš, to je vtipný. A to je plný naše fotky. Nikice. To je Vladimírek malinký. To je dobrý, ale tohle máš, milí diváci, dnešní díl bude o tom, jak se budeme se Chantalkou probírat touhletou truhlou plnou fotek. No tak, to bude na více hodin. Tak. To je na několik pořadů. Já si to takhle odhodím. Hele, a mám pro tebe nejdřív dárek. Mám pro tebe dárek, nesu ti, jak bych to jako nazval decentně, orgazmus v tašce. Ty jsi někde řekla, že orgazmus ti způsobí co? Kombinace, no schválně, jestli jsme to na tebe vyšťovali, dobře. Neptám se na normální, ale na... Jo, jako... To je otázka, který orgazmus? Takový jako kulinářský, řekl bych. Kulinářský, kulinářský. Ano, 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 tady a v břišku a všude. Že to má být spojený, ten radost, ta společnost, ano. Hlavně. Že ten radost do pusu, já to mám spojený s přítomností jiní lidí. A co si dáš do pusu? Co si dáš do pusu, abys měla orgazmus krásný? No, dobré, papáni. Ano, určitě. A to je co konkrétně? Co je konkrétně? Ježišmarja, dobré ryby, dobré maso, víno, které tam se klouže jako samet. Oblíbená tvá značka vína. A k tomu vínu, když doplníš co, vznikne ten pocit? Sýr! Nádherná geta. Sýr, tak kdyby se fotila. Sýr! Trefili jsme to. Du fromage, du fromage. Et c'est du gorgonzola. Oui, c'est ça. Et voilà. Et voilà. Nádherný. To je krásný. Je, počkej, ale hele, teď jsi tak jako obdarovaná, ale můžeme kouknout už tady v chodbě. Ty to tady máš opravdu nádherný, úžasný. Mimochodem, nebudeme říkat, kde přesně v Praze jsme. Jsme v centru Prahy. No. Proč zrovna tohle místo? Jak dlouho tady žiješ? To je byt, kde jsi 20 let, 5 let, nebo jak jsi? Ne, 11 nebo 12 let. Když začínal ten gymnázium, tak my jsme se stěhovali a já jsem měla 2 měsíce na to, aby jsem stěhovali z Brna
To právě všechno. Mm-hmm. Tak my jsme to... Ale teď to jsem malovala. S tím barva velmi zvláštní. Počkej, jsi malovala, jako že jsi sama malovala. Jako já jsem měl jinou pomoc. Ano. A kamarádi Vladimír taky pomohli, protože kolikrát tady bydlej, že jo? Já jsem říkala, kluci, budete jim mě pomoct. A my jsme to malovali tady to a já jsem ještě neměla čas dávat štítní obrázek. To tady ještě není všechno. Tohle ještě není všechno. Těžkám jako gentleman. A já tady koukám, to je tvůj norkový kožich, kterým teď brouzáš já po Praze? Já to nosím denně na ulici. Víš, jdeš naproti koupit chleba. Ne, to je ten gabat, který nosím jako na právě spojený s vínem, protože je to gabat královna vinobraní, který nosím už... Jako nosím na ty v Mikulově, víš? Já nevím, na co bych se ptal jako první. Prosím tě, tyhle ty obrazy, který máš nejradši, který stojí za popsání. Ano, já mám tyhle ty nádherný sochy, to je prostě... Jo, toto je moje sestra, sochy. To jsou bronz. Jsi to dělala tvoje sestra? Jo. To je moje sestra, říkám, že vypadá trošku jako... Ale to je bronz. No. A tady jsou samý obrazy, které mám ráda. Kromě tady ten, protože to jsem malovala já, tak trošku se stydím, ale to nevadí, její mám ráda. Počkej, to je Vladimír. Počkej, já si říkám. To je podle ta fotka. Jo, takhle, ano, naproti je fotka, jako Vladimírek před pár lety no, a tady se namalovala. Tady je to máma, tady je Pavel Roučka. Ano. To je Němec, toto je moje Karel Demel, ta krásná žena. To je pro mě takové, já mám ještě dva tam, máš... Rizírku, tady máš, ještě jsem neměla čas, víš, tady ta... To ještě všechno bude myslet. No, máš tady spoustu obrázek. No, po vinotéka, ty jsi vybavená, ty jsi tak jako... Milkov, protože Milkov je známý jakoby sochař, ale tady dělá krásný obrázky. A já jsem dostala na 60. A já jsem ještě neměla čas všechno to pověsit. Promiň, teď jsi se ošklivě zpětla, chtěla jsi říct k 50. Ne, 60. Ty jsi ještě nemohla mít 60. Já jsem pišná. Takhle dneska vypadají 60. Tak to je dobrý. Co to tady voní? Tady je úžasná taková jako... Co to tady voní? Máš nějakou vonou tyčinku? Nebo máš nějaký parfum z Francie? Můj parfum, možná měchaný z cigarety asi pravděpodobně. Ano, prosím vás, hele, a co budeš řešit teďka ten novej protikuřácký zákon, jak se od května nikde nesmí? No. To se vztahuje i na tvůj byt? Nebo ty budeš hulit navzdory zákonu? No dovol, tady je to rozkaz. Tady je rozkaz, každý chce kouřit, ale je to zajímavé, že tady, protože větra, protože mám svíčky a všechno, tak to není cítět moc ten kouř. Ne. Hele, jsem sice nekuřák, ale dneska si s tebou možná zapálím. Dej. Obývací pokoj, sem se ještě vrátíme. Tady bych potom zakotvil, tady se mi to moc líbí. No, zakotvíme všichni tady. Pro všechny závistivé diváky a divačky, tu tvoji kuchyni já miluju. Bon appetit, můžeme jít dovnitř? Jo, bon appetit. Dobrý den, dobrou chuť. Hele, jestli ten krok k tobě do bytu byl do Provence, tak tohle to je opravdu už Francie. Se vším všude, já ti tady takhle dám to. Je, ty máš stejnou rychlovarnou konvici jako my? Jo. Já jsem si vždycky říkal, že máme něco společného. Prosím tě, Šantelko, když jsi se sem přistěhovala, tak jsi měla šanci tu kuchyň zařídit jo, podle svýho. Ty jsi si sem opravdu přetahla Francii, Marseille, Paříž. Chybí ti to ta Francie? Nebo je to tak, jako, že si to zařizuješ, aby jsi připadala jako doma tam? Vždycky. Já mám takové potřeba... My to Francie, to jižní Francie, ale to je instinktivní, to není o tom, že je to kalkulované, nebo se říká takhle, je ve Francii. Ale automaticky, jo. Tak každý, který přijde, říká, ježišmá, to je jako ve Francie, ale to je proto, že já totiž malý detail, že jsem francouzský. No dej pokoj, počkej, ale je rozdíl mezi tím, a to mě vždycky zajímalo, to jsem se chtěla zeptat, ty jsi Marseillanda, taková jako, no, že, rodačka z Marseille, jižní Francie. A ono se řekne tak jako francouzská, ale Paříž Žanda byla by jiná? Jo, jako u nás jsou jiný holky z Moravy a jiný ze Západu Čech. Jo. Vy Marseillandy stejný než Pařížanky? No, jsou. Ale to, já nevím, můžu tě říct, já nevím. To jsou takové živé jižní Francie, trošku takové blblo. Takový latinský, víte, ten temperament, jako trošku jakoby expresivnější. Než nahoře, tak už je to takové trošku to, víš, takové... Jo, jako takový jako distingovanější pařížský, takový jako... Možná to snobismus víc a tak jižní Francie, to nemáme. Jasně, to nemáme jasně. Ne, to je Šantelka jednou řekla, když jsme si povídali nádhernou věc, když jsem říkal, jako jestli by se to dalo k něčemu přirovnat, jak my jsme jiní, jako Češi,
A ty si řekla tenkrát krásnou věc, že pokud Marseille by byl kabaret, tak Praha je univerzitní knihovna. Ano, jo? Přesně tak. Tak jsme takhle jiný? A jako co jsme, zaprděný, smutný nebo nepříjemný, co jsme my Češi? Ne. Je to takové to... To starožní, starý, starší jo. A i ten postoj v životě jako trošku takové serióznější a možná jako když jedeš na večírek například, nebo na elegantní večer, tak máš takové ten trošku to... Já myslím, že člověk i když má roba dlouhá a všechno, nemusí být takhle, jo. Ale může být takhle. Jo, jakoby kabaretový, ano. Ale je furt ta elegance, protože seš, ale je to taky o postoj, o nemyslet, jak vypadáš, jasně. Ale myslet, jak se cítíš. No jo, ale to, to je takový to český, co tomu řeknou sousedi, víš, jako takový to, jo, že by si to já možná... Já se na to vykašlu, co myslíš soused, jo? Jo. Já chci být svobodná, já jsem svobodný člověk. A nechci se řídit. To je jako kuchyň, jo. Vím, že spoustu, možná, moje pravá ruka, moje hospodyně Jana Miláček, která přišla tady poprvé, říká, je, tady je náraně. Je, tady je práce. No, tak to se nebude. Je to pravda, že to je šílený. Ale česká hospodyně všechno schová do skřínky. Ty. Ale já nemůžu se představit jinak. Já potřebuji všechno vidět. No jasně. Jo, teď já jsem říkala, jak ty zdi ještě nejsou nenormální. Mám narvaný celý svůj život. Fotky všude. Každý měsíc se říká, musím do toho se pustit. Ale člověk potřebuje mít ta náhlada. Jo. A potřebuje mít ten čas. A potom začíná klepat a ví, že ta fotka a tohle to patří. To jako, jo. Máš ty růže, pan kameraman tady se normálně vezme ty květiny na hlavu. Máme nejvyššího kameramana, co existuje. Každý den, když přijdeš, říkám, mami, to tam lidi, proč se máš? Ale to jsem já, to já to potřebuju. Já to potřebuju, to patří. Samozřejmě jsem tam musím sundat, jo, protože už je to už starší. Ale vždycky, když je nový krásný buket, nebo někdo, který mě dal něco, které mě, já se vážím, tak je to, já musím být pod oči. Já musím. Ne, tady, ne, že bych lez do kastrůlku, ale to... Vazila, myšička. No. Ne, počkej, já přiznávám, já jsem mu to řekla. Ne, ona mi řekla, nekoukej se do kastrůlku. Abych nekoukal do ty kastrůlky, a nepřiznal, protože já totiž se... Ale není prázdnej, není prázdnej. Jsem měla takový balík mrkev, který už začíná říct, pápa, už jsme unavení. Aha. Tak já jsem to vařila, teď budu dělat polévku mrkvový. Je. A já jsem říkala, naši děti. Ano, teď už to můžeš teda prozradit. To je prostě zase nový recept, unavená mrkev dle Chantal Point. To je takový zvláštní staropra... Před smrtí. Ano, to je jídlo, který si můžete dát těsně před smrtí, protože... No krása, výhled úžasný. Prosím tě, jak se žije tady v centru? Přeci jenom někdo, kdo žije v centru, může nadávat, že je tady hluk a že jako a zahrádky v létě a všechno. Ty to miluješ. Já miluju žiju. Jako, nebo jsem rozhodný, že žiješ v centrum a žiješ v životě. To znamená, je tam zvuk, je tam muzika, mladé se baví. Miluji ten život, ale když to chceš klid, tak pojedeš mimo centrum, že jo? Jasně. Pojedeš někde pryč, ale to je přesně ono. A když slyším lidi, kteří zuřej neustále, já říkám, a proč jste tady v centru? No, tak proč nežijete úplně mimo? To je jako když, vzpomínám si to neuvěřitelné neustále, lidi se říkají, ježiši, před ta revoluce, my se tak, ale ty Francie, ty kavárna, ten život celou noc a tohle ti... A dnešní době tady všechno je, jsou ti terasy a všechno a v 10 večer je vždycky někdo, který volá policajti, že ještě někdo tam sedí. Ne. To je strašné, to je smutný. Centrum města má žít. Má žít, má existovat i kavárna, ten život. Jo, ne. Ale víš, já vždycky říkám přát, abych ten druhý se baví. Ale to je nádherný pocit. Ale když nepřeješ, aby ten člověk je šťastný, protože ty nejseš tam a seš zakérný, nasrný, promiňte, protože ten druhý se baví.
Ne. Tak já se je vždycky zeptám, já ji lituju, protože se říká, on neumí žít, neumí se radovat s životem. Protože máš přát, i když se, nejseš tam, máš být šťastný pro ty, kteří jsou tam. Jo. A baví se. No, tak. Proto si, ano, milí diváci, teď otevřete nějaké dobré vínečko. Ano. Dejte si něco dobrého, protože my se jdeme bavit. Pokračujeme, můžeme dál. No, já jsem si říkal, že tady to nemůže dopadnout jinak než mejdanem, Šantelko, u tebe. Ne, ale počkej, mejdan. Mejdan vypadá trošku jinak. To není mejdan, jo, tady máme hosty, rozumíš tomu tak jako vínečko. Ne, jo, to je pořád to málo. Představ našim divákům hezký dobrý večer, vítejte v pořadu. Můžu dál, koho jsi to pozvala? No, tak samozřejmě lidi, které miluju. Je to tady Václav Kuneš a je tady Nataša, To jsou úžasní tanečníci. Já totiž ve francouzštině říkáme baletiáci, ale tady v Čechách to se neříká. Já mluví, že to jsou baletiáci. Ne, to je někdo jiný, to je někdo jiný. To jsou jiný. No, to já vím právě, no to nejsou baletiáci. Tanečníci. A to je jako hiphopeři. Jo. No, to je jiná kategorie. No, jiná kategorie. Ne, já tě doplním, Nataša, Novotná, úžasní tanečníci, choreografové, zakladatel, jak se to bude správně, 420 people? Tak. Je to tak správně? Náš soubor současného tance, ano. No. Hele, co vy máte společného? Chantal, tanec, já nevím, jak jste se dali dohromady? Chantal studovala balet. No jistě, čili... No, ale už je No, ale je to tam, je to pořád tam. Jo, čili kdyby jste se dali dohromady, na čem jste spolupracovali? Vy máte za sebou úžasnou inscenaci. Povídejte, praskněte mi. Miráš, povídej o Miráš. No, Miráš... Pardon, jenom se tato naše diváky zajímat. Vy dva spolu, jako, jo, nebo ne? My jsme založili ten soubor. To jo, a ten to se neptám teďka. Já myslím, je to... Ne, to ne. My jsme založili ten soubor. Ne, že vám to sluší tak spolu, jako tak se... Jako bratr a sestra. Tak, ano, to jsem chtěl vědět, promiňte, už vám nebudu do toho skákat. Ty jsi jenom za diváky. Zvědavý seš, jo. Mě za to platí, já to mám bez smlouvy, rozumíš tomu. Já musím všechno vyšťourat. Hele, divačky, že vás to zajímalo, jestli... No, tak ne, tak pardon. No, Miráš, my jsme potřebovali někoho, kdo by dokázal oslnit lidi, okamžitě si získat diváky, myslím, na jednu stranu, ale ještě jsme potřebovali někoho, kdo prostě má cit pro ten pohyb, pro tanec a kdo taky, s kým se nám bude dobře spolupracovat, to je strašně důležitý. Když už trávíte takových hodin na tom sále, tak se chcete mít dobře s někým. No a dlouho jsem hledal a pak mě jeden náš společný známý zmínil Chantal a to bylo pak na první dobrou. Jo? No to je úžasně, já si vzpomínám, jak mě kontaktoval, já jsem říkal, ty brďo, to jo. Víš co, to je přesně ten život, jako ty výzva, který vůbec nevíš, jak to dopadne. No, jasně. Poprvé mě hned byli hrozně sympatický. To spojení se nimi bylo to pro mě hrozně zajímavé, protože bylo to ne jen o tom, že uděláš výkon, ale vyjadřuješ důležitý věci, ty pocity a pak... Jsem se vzpomínám, jak oni měli hrozný strach a říkala, ne, tohle to nemusíš dělat. A říkala, hej, nechte mě něco fyzicky dělat. Protože oni si myslili, že ta Chantalka jako už má svůj věk, aby se nic nestalo. Chtěli tě šetřit, tak jo, jako, no. A já to nechci. Já jsem to chtěla jít do toho úplně naplno. A dělám jsem nějaké věci, které mě hrozně zajímá. A právě můj velký sen je brzo s nimi dělat něco spojený s divadlem a pohyb. Ale já nechci, jestli mám to říct, ale je to o životní člověk, který je profesionální. Může být baletka nebo tanečnice, říkáme, která nese to stárnutí a zavidí ti mladej. Plně zakr... Víte, jako... To, co je v životě nejhorší, co může se stát, ať je to herec, ať je to normálně, jako každý, nemusí být umělec, ale někdo, který nesnese to stárnutí a nepřeje ty mladé, které jsou doplní síla, ale ten zákernost a závist. A to já budu chtít udělat spojený a můj velký sen, že ten Bolek do toho jde jako spoluautor s nimi, já do toho moc ne, jako, ale aby se to tvořilo, protože Bolek i pohyb je pro mě od jak živa spojený. A já jsem se říkal, a toto je projekt, který chci s nimi ještě pokrát, ale dřív mají velkého sláva, že? Ale já to nechám o tom No povídejte, mluvit, povídejte. Protože...
Natašo, co vás? V podstatě nás čeká oslava našich 10 let. Už je to 10 let. Ty jsi mluvila o tom stáří, o tom starém. No. Takže se nám to vlastně tak jako všechno schází. Ale teďka se chystáme, v podstatě začínáme rok tím, že oslavíme a pustíme se do té další dekády. Jak se už se nadechuje Marcel Janda. Jak se spolupracuje s Šanta? Tenhle ten uragán, tahle ta zásobárna energie, atomová elektrárna. Nemáte někdy pocit, že je vám 95, když Šanta běhne a začne dělat a organizovat všechno, tohle to všechno? Já mám 60, ne 90. A ty 60 nemáš, už jsem ti jednou opravoval. Takhle nevypadají 60-letý stařenky. Ty mají koskovaný pantofle a sedí u televize pod koskovanou dekou. Ty nejsi. No. To se mně nestane. No, ne, ani sociálka ti nedá penzi, nic nebude. Ani ne. Na Francii, ani tady. Ne, ne. Jaká je ta spolupráce? Nádherná, protože jsem tam taky je velmi, ať třeba co se toho textu týče, tak se vždycky stojí za tím, že to není její mateřský jazyk. No, ten text musí být připravený. Ale jinak zbytek těch věcí je strašně, tak neustále se vymýšlí, domýšlí, improvizuje, zkouší. A někdy to prostě se fakt mění na poslední chvíli, takže to byly takové ty zkoušky a Šantal toho měla hodně v tu dobu, když jsme to připravovali, takže jsme museli být velmi jako efektivní, když se přišlo na ten sál. No, ale šlo to vlastně velmi hladce. Když jsme tam s ní začali házet takhle jako hlavou dolů a všechno možné. Jo, vy jste právě zmiňal ten uragán. To se dělá s důchodkyně, máš jen uragán. Byla úžasná, vůbec se nebála. Já taky znám jako herečku tohleto, ale pohybově přece jenom studovala dobře, ale... To bylo to vlastně úžasné si jako sáhnout na to její tělo. Protože tohle tělo, no to není babička. Tak ne? To opravdu jako tvoje energie. A proto jsou tady, to víš, jo. A víš co, Natasha například je člověk, který mě fascinuje, protože ona tancuje a to je obrovská disciplina, to je trénink, to je disciplina, to je precizní, ale zároveň, když ji vidíš, máš máš pocit, že je nic, že ona dělá ty věci a prožíváš, ona tě dává životní něco silný téma. Ty vole, úplně, a když jsi než naproti ní, ne, ona to tancuje i s tím ty oči a ten úsměv, ona má ten krásný ten úsměv, ne ten, ten tady. Počkej, ale... až budeme dělat ty závistivý ženský. Jo, ne, to byste byla, ale já tě úplně vidím taková, víš, zapšklá, zákeřná, stařena, nepřející. A její znám. Ale protože to je jako, když jedu do divadla, když vidím herečka, mladá, krásná, talentovaná, mě to dá chuť dělat divadlo. Mě to nedá chuť plývat a hledat, co je špatně. To je ten nejhorší. Já ten život je tak krásná a žiješ krásně, když to vidíš ti lidi, kteří dělají dokonalý věc. Mně to dá chuť to přijít a mně to dá chuť i riskovat a ježíš, to mě to jedno, i když nebudu dobrá nebo to, mě to jedno mě motivuje. A to jsou ty výzvy v životě, já mám teď velké křižovatka v životě a patří ze všeho, teď už se udělá pole dance, no tak, je to, rozumíš, kvůli představení, to mě baví. A ten život jede tak krásně, když se podíváš na to, co je krásný kolem sebe. A ne, ale dát to škaredý. Škaredý to máme spoustu. Mám chuť začít tančit. Prosím, my teď uděláme nějakou reklamu. A mohli byste se na mě mrknout, jestli se s tím materiálem dá něco dělat? Podíváme se. Jo. Volili jste velmi decentně slova. Nevíte, jak mi nenápadně říct, že ne. Já vám děkuji, ano. Mejdan pokračuje dál. Dali jste si něco vy doma? Máte něco dobrýho? Pokračujeme dál. A jak znám Šantal, tady se to bude hromadit, protože tady jak vypadá Mejdan u Šantal? Jako ve 3 ráno zavolá Vladimírek, jestli může jít pařit za maminkou, přiveze kamarády z divadla a žije to tu do rána. On to prezentuje trošku jinak. Jsem tam zvoní a říká mi, co děláš? A je 3 ráno. No Minačku, já jsem v postele, proč se pak já spím? A jo, promiň, seš sama. Já řeknu, bohužel ano. A on mě řekne, ale my jsme tady s kamarády a my nemáme kam jít, nebude tě vadit? A šťo, pojďte dál. Ale pro mě jako maminka je poprvé miluju život. Kolem sebe. Já spím, i když budu tady jako jít muziku a spím. Ale mě baví právě, že vím, že jsou tady.
Víš, jako tam někdo takhle, říká, že? Radši, aby jich než najít nějaký non-stop někde v prčic, ať ten non-stop je tady. Jo, protože vím, že jsou tady a já jsem, sedím s nimi chvilku, pak ve čtyři už začíná klimbat. Maminka si jdu, maminka si ještě. A on si udělají, pokračují mejdan a takhle to miluju. Takhle, ideální, takhle já to, ale já to miluju, víš co, pro mě vždycky, je to pravda, že já mám štěstí, že můžu mít velké prostory. Ale i kdyby byli malé, to bude stejně. Ale já jsem klaustrofob, tak já potřebuji prostor. Ale já vždycky moje interiér nebo dům, to je o tom, ať žije, ať je plná. Není o tom, že to udělám ty věci pro sebe, že? A já si vzpomínám právě, všechny mi říká, Tiore, ty máš tolik talíří, tolik skleničky. Já jsem na to koukal právě, teď jsi taková závodní jídelna pomalu. Že, že to tady musí být, ano. Protože já to miluji. Jakože nechodí jenom s jedním kamarádem. Ne, to vypadá, že to bude celé, to vypadá celý divadlo. Tak my si ještě připravíme, a prosím vás, milí diváci, připravte si papíry a tušky za malou chvíli na televizních obrazovkách telefonní číslo na Chantal, až budete pařit v Praze a o půlnoci zavřou. Tady se všichni scházíme, na zdraví. Ale náhodou, když to bylo možný, tak seš, to nejde, ale. Kdy to bylo možný, tak ráda. Ale máme, máme známýho ředitele Bohnic. Myslím, že by nám tam dal pokojíček, chce to znamená. No. Já nedávno jsem mu volala, jsem říkala v ledině a potřebuji se smát. Už jdu. Já jsem předtím to ukázala. Milí diváci, když mám vypadat jako blb, tak pořádně. Milí diváci, tak tohle je Chantal a Štěpán Markovič. A teď udělám malé televizní kouzlo. Vy se podíváte vedle a to je Chantal a Štěpán Markovič. Hezký dobrý večer, vítejte v pořadu Můžu dál. Dobrý večer. Saxofonista, co ještě vám řeknu, úžasný. Hrál a to mě pasuje s Billem Clintonem na saxofon. Taky. Kromě toho, chtěl jsem se vás zeptat hned v úvodu. Proč vy dva spolu nežijete? Já nevím, já si myslím, že když... Spolu lidi, to se, lidi ne, pracujou, to je tak potvora, nežít, ne? Ne, to je otázka, kterou to jsem teda potvora, protože to je otázka, kterou položil tvůj syn tobě, čili vy dva jste. A musím říct, že když přišel tvůj další host, tak se ptal, kde má tady pantofle. Čili jsem zjistil, že ten váš, to propojení je velmi až jako intimní. Já ti zastavím. Tady pantofle neexistují, já totiž nemám pantofle. Nemáš? Já to ne, to nemám. Tak to byste nebyl pod pantoflem, aspoň vidíte. Já mám dvoje pantofle v autě. A co vy teda dva máte, tak já tady mám CDčko, ano, Chantal a tvoje šansony, ale jak dva se sedli dohromady, co máte společně, kromě těch pantoflí? Tak. My jsme se sešli na křtu, to byla Halina Pavlovská, na malé straně, nějaká kniha se skvěla, ona mě pozvala se svýma studentama, jsem hrál nějaký nonet jazzovej a Chantal mě tam oslovila. Že bychom mohli udělat nějaký... No. A to jsme v roce, kde? Já ti vysvětlím, jo. Já jsem měla koncert, já jsem měla první verze. A byla ta verze klasická, takže z filharmonie, brněnský muzikanty, a to tam bylo více, bylo housle, všechno, flet, no, tak. Byla to klasická verze. A můj velký sen byl podat ty šanzony úplně jinak. A dokonce teďko budu chtít udělat i poezie na jazz, jo, boudle a takové. Protože, a můj sen je dát jazzový muzikanty. A samozřejmě, potom jsem říkal Štěpán, můj velký sen, udělat úplně jiná verze, které je malo a jedeme po klubách nebo do velké divadlo, to je úplně jedno, ale chci mít kontakt. Já chci mít málo muzikanty, aby bylo to zábavně, že se bavíme spolu. A Štěpán to dal dohromady a já jsem strašně šťastná, protože opravdu ten koncert má význam. Nejenom, že jsou ti šanzony, že ti lidi přijdou, se podívá Chantal šanzon, ale pro mě oni hrají i jazz bez mě. Prokládám instrumentálka. Instrument. Když se jdeš převlíknout. No, nebo ona se nepřevlíknou, ona kouří v zádu. Jo, takhle, to je ryze pragmatičtější důvod, ano. Je to pravda, že tady před kamera nekouřím, ale nevíte, jak mám na to chuť. Ale nic, já jdu vzadu, já si dám cigaretu, napiju se a oni hrají jazz. A já jsem slyšela kolikrát lidi, kteří já vůbec neposlouchám jazz. Ale to je super. A najednou jsem se uvědomila,
že ten koncert není jen o šanzoni, ale najednou lidi se zamilují o muziku, které neznají. A ty se bojí. Jasně, jinak by nešli. Vidíte to poprvé v životě naživo. Když to slyšíš v rádu, jak to vypínají většinou jazzovou muziku. No. A když ty normálové, takzvaní, přijdou na jazz, no. Na šanzon, na šantál, a my jim tam dáme, tak je to v rámci jako takový osvěty, ne? Ano, a to otevří další dveře. Osvětová pracovnice, prosím. Já to miluju, právě to má význam, rozumíš? A taky je o tom, že není klasický koncert, jako když písničku za písničku, nebo tak. Ale mluvím s lidmi. Je vždycky důvod, proč zpívám ten text, nebo proč jsem to napsala, co se spojí s mým životě, nebo příběh můj v životě. A to všechno vykládám. Důležitý určité filozofie v životě, nebo postoj v životě, nebo se podívat na lidi kolem sebe, vnímat, co prožívají a všechno. A to je... Ten koncert není jen zpívat ty šanzony, ale je podat vzkaz. Jo? A když se děje něco ve světě, nebo když je něco, které mě hluboké zasáhlo, nebo tak, tak to... A já mám teďko, to ještě nevíš, já mám tolik texty a myšlenky a tohleto, které budu dát dohromady. A chci dělat opravdu teďko tento rok. Udělat spoustu nové texty a chci udělat poezie na jazz. Protože ten jazz tě opravdu, když to říká text na jazz, to je boží. Tam je taky to velký spojený. Jak vy jako ex-hudebníci to berete, že Chantal, že se třeba řekne, no, nějaká herečka, zase si chce dělat šanzony, to tak jako herečky občas dělají. Já nejsem herečka. A co si? Já jsem Chantal. Já vždycky říkám, já nejsem klasická herečka. Fakt já tě řeknu, nejsem. Já pro mě je zase, to je stejný témata než ty šanzony. Je pokud, že, není o tom, že zpívám šanzony a ti lidi přijde, je něco, které dáváš. A to divadlo to je stejně. Pokud, že budu jenom herečka, které dělá, protože já herečka, ještě herečka, to je moje profesie, já zítra můžu udělat něco jiného. Já zítra můžu na trh prodat ryby. A divadlo možná nikdy sem to bude mě chybět, ale nejsem, bez divadlo nemůžu existovat. Zemřu na jevišti. Ne, vůbec ne. Jsou věci do života daleko víc důležitý než jen tady. A co je nejdůležitější, že co dáváš na ty lidi, aby ti lidi dostali možná její příběh, nebo Ježíšmarja, to se mně stalo a takhle můžu řešit. A nebo, jo, to je jako když píšeš knihu, to není o to, že píšeš knihu, ale ti se doufá, že pomůžeš ten člověk. A v divadle taky, a přes ty šanzony taky. Pomáhat, posunout možná lidi, nebo vůbec ne, jo, to je otázka, může se to stát, já neříkám, že každý. Ale musím říct, že pro mě to je ta motivace. Já neudělám divadlo, abych sem byla na jeviště. Já dělám divadlo, abych se mohl dát něco lidem. A můžu to je jako kdysi za komunisty byli i lidi, kteří dělají divadlo doma pro pár lidí do kuchyně. No, a stoleto nemám, jo? Když jsou 20 lidí nebo 500, pro mě není rozdíl. To je doufám jenom, že dostanu něco. O to jde. A vy chce mě napravit v souvislosti s tím, že teda 13. komnata tady vážný, ale mě to opravdu zajímá. Je pro tebe důležitý ty průšvihy, který člověk zažije v životě? A ty, že z toho teda jakože měla a od zdravotních průšvihů, rozvod, nehoda, všechny teda ty průsery, které prostě se měla, je to k něčemu dobrý? Jako jiným slovem, jako zpíváš líp, zpívají se ti líp a píšou ty šansony, než kdyby si byla spořádaná matka, 30 let vdaná, nerozvedená. Je to k něčemu? To já nemůžu, jo. V šanzonu nefunguje ani v jazzu. Ne? Ne, tam musí být ten prožitej život, takhle s těma svýma průšvihama a tak. Určitě. Čili šanzonírka, která by žila s pořádným životem a nepila, nekouřila. To byl špatný šanzon. Co s námi bude? Já teda tu spojitost vidím hodně. Jsem čet životopis Miles Davise, to jméno určitě znáte. Miles Davis. Tak ten miloval šanzon a miloval Juliet Greco. Když si nerozuměli ani slovo, že jezdil do Paříže, když měl koncerty, on chodil
on chodil na ní v Paříži, jo. Ona chodila na jeho jazzový koncert. Jo. Tam je hodně, hodně příbuzných věcí, jako v té muzice, v tom projevu, v těch citech a v tom prožití toho života, že jo. Jo, jako je ten šanzon, když to odespívá prostě ty věci. To je ten okamžitismus, jak je v jazzu. A to musí vycházet z těch zkušeností i životních. Nemusíte intonovat. Chantal měla jinrák. Já neintonuju, jasně, já nebudu, jasně. To byl falešná. Tam vždycky budeš falešná, ale v šanzonu o to nejde vůbec. Tam jde o ten text, o ten projev a to je i v té muzice. Jako instrumentalista dobrý jazzový, hraje z té duše a kolikrát neintonuje falešný nebo to, ale je tam ta atmosféra a ta vítězí, ta hloubka. Jo, to mě napadá, jako, proč vy dva teda spolu nežijete? Ne, už je nebudu trápit. Jsem si myslel. No, protože my jsme Megoři. Kdyby jeden z nás byl rozumnej, ale tak možná. Máme známýho ředitele Bohnic. Myslím, že by nám tam dal pokojíček třeba za 6 let. Šantalka, ona už nebydlí v centru, ona je v Bohnicích, tam to žije. Má krásný byteček. No ale ještě jsem udělal se s nadacemi, jsem udělala ten celý pavion, jo? Tak to tam někde, já si doufám, že máme pokojíček. Pozor, vidíš to, nadace, to je téma, které nám tady dneska nesmí chybět. Nadace, a my moc děkujeme. Ale Štěpán fakt, to je člověk, který... Protože víš co, spoustu lidí si myslí, že já dělám věci, které chci dělat. Já jsem se ale já tak pochybuju neustále o sebe. A ten ještě máš, a ty nikdy, a on furt mě drží. To je strašně důležitý člověk v životě, tady ta potvora. Ale protože on je taky magor a protože on to cítí věci, jak je cítí. No, proto my jsme to udělali ten, a zpíváme spolu, ale. Jo? On to neříká, ale. Co s námi bude dál, baby? Máme spolu takovou jinou šanzonu. Já se vždycky strašně stydím, protože jsem zpíval naposledy v Pročákoli mě léče, mě docenta Skály. Jo. A ten docent Skála tam furt vymýšlel texty a zpívali jsme jak šílenci. Já už jsem pak nestyděl po měsíci, když jste tam u toho Apolináře. V 90. už dávno. Ne, já vím, že pijete vodu, já jsem teprve před léčením ještě. Jo, to ještě si dejte. Jo, a ta archa, to ještě bude. No jistě. Dobře, už byl u Skály. No, právě. Milí diváci, je tady první díl pořadu Tajemství truhly Chantal Pollen. Náš seriál má 978 dílů, protože já jsem se koukal a to je opravdu plný fotek. Vážně? Myslíš to vážně, že chceš na to se podívat? No jistě. To je pekelný, protože to máš tolik. To je fakt pekelný, hele, tak já budu brát, ukazovat i našim divákům, ale opravdu jako halabala, co zrovna mi napadne. Halabala. Volka, poznám Vladimírka taky a to je malý SMBáček. Ne, to bylo v manéž. Proč to máš to čepku, jestli se nepamatuju, ale to bylo spojené s nějaký příběh a byl poprvé v manéž, no. A což já jsem nebyla šťastná, protože já jsem nechtěla nikdy, aby Vladimír byl na jeviště. Hele, tady se něco čapnul a to teda tam si někde, co to je? To moje první, takzvaně ve škole, první představení. A která jsi ty? No, co jsem tady? Krásná. Já pojď, tady máš fotku, to je co to je? Zdena Studenková telefonující. To mi neříkej, že jsi ty, fakt no, jo. No, to jsem já. Uražíš mě teď? Ne, vůbec. A kdy to je? Co to je? No to je, ne, to byl kamarád, který neustále chtěl mě fotit, protože dělala jsem pro ní manekín, no takzvaně. A on to se svůj práce zkusila na mě a já jsem fotila neustále s ním. No. Krása, hele, tak vemu tuhle tu velikánskou. Je, to je trošku zničená, chudá. No tak už pamatuju. Ale je to krásná, to je na začátek s Volkem, to je fotka, kterou mám moc ráda. Zde ještě si je trošku takové, jako ty vztazíš. No už, teď. Pošuntěle. Počkej, a to nejsem teda jako bulvár. A jak vy to teď máte? Vy jste se rozvedli všechno tohleto, ale teď zase s tvým nejnovějším představením jste zase zpátky společně ale v jednom divadle. Vždycky, ale víš se o ty vztazy, se vždycky takhle jako dobře. Jedeme kus cesta spolu, pak je moment, kdy se rozdělí. Ale když byla velká láska do pčic, jak to chceš, abych už nebyla ta láska. Ta láska je stále jiná, ale je. No je, my jsme vždycky jako, a bylo jak strašně, jako, budeme teď víc pracovat spolu. No tak to je úžasný, tak a je možný, že to odloučení, nebo to jako bylo ku prospěchu věci, že teď jste si vzácnější zase? No už,
prospěchu ne, protože sen je, když se vdáváš, ty máš pocit, že máš stárnout se člověkem, jo? To není, ale je o tom, že ten život dělá, ten osud, dělá, že když něco se stane, tak automaticky něco se stane jiné. A to takzvaně Bolek se spojí s tím moje křižovatka života ještě jednou. Mm-hmm. Ne jako partner, ale jako člověk, který říkal, tak to chci s tebou pracovat. A to takhle to je, to je ten osud. To je život. Prostě tohle to je kopytem sem, kopytem tam, jo, že jo? To má příběh ta fotka, protože to bylo, že já jsem musela mít na plagát. Vzpomněš si ten plagát, jako já jsem musela... Tam jsi byla velmi spoře oděná, ano. Tak zvaně trošku nahá. Ale ne úplně nahá, no, ale jako tý boku. A já jsem šla, ne, já... Protože já se stydím, já jsem hrozně... Já to nejsem jako exhibicionista fyzicky, já to neumím. A on ten fotograf byl úplně, fotil úplně geniálně, protože on fotil 4 hodiny až ten moment, že... Jsem byla jako v pohodě. Ano. A už to byla ta ramena, a už to bylo tohleto, a už to byly ty boky, a už fotil. A už to měl to sexy fotku. Ale to trvalo 4 hodiny. Čili tohle je ta původní ten začátek zahalená? To ten začátek. Než za ty 4 hodiny. Ne úplně. To, tam už je rameno. To už je po 20 minutách. To už je to po hodinách. To je ten nádhernou sadu fotek. Prosím tě, jak jsi dneska pyšná maminka? Vladimírovi se daří, úžasně. Jo, Vladimír nemá rád, když o ním mluvím, ale nemůžu mluvit určité věci. Jsem na ní pyšná. A respektuji ten člověk. Vám vždycky šel svý, s mým podporu samozřejmě, ale to je člověk, který mě dává. A mě dává nejen jakoby syn milující a pro koho mám velký respekt, ale taky jako osoba, jako osobnost, které když já nedávno jsem mu volala, já jsem říkala, Vladimír, já potřebuji se smát. Už jdu. A přišel a mě rozesmál. Mě to stačila ta hodina, jsme se viděli, a on mě tak rozesmál. A pak, že já v pohodě mám a mě volá, a říká, potřebuješ se smát? To je krásné. A ty ho máš nějak odsaď na dohled, nebo on není daleko, ne? Nebo no, kde byli, že jo? No, víš co? Já to koukám z oknem a vidím, že si svítí. Počkej, čili maminka nechá volnost, ale mrkne. Já jsem úplně jakoby... Maminka, který respekt a svoboda, ale stejně čumí, jestli svítí. To je hezký. No, to je krásné. Ale tajně, já mu neříkám, já mu nevolám. No jistě, no. Já mám pár staré fotky Bolkovi tady. Ano. Někde. Já nebudu hledat, jo. Tady, ale tam mám od jeho jako otec a ta. A já to držím takhle. No jistě. Protože nechce, aby se ztratili někam. No samozřejmě. Víš, a to bude, já si myslím, tohleto a minulost dávám potom na půdě. A to bude ten ráj pro děti Vladimíra. A budu vidět všechno. Mám papírky Bolkovi, když píše. Protože Bolek vždycky, když připravuje představní, on šumí, mlčel vždycky a měl trošku papír a dělal ty poznámky na babě. A její mám, a já mám staré řidičák za komunisty, pás za komunisty, všechno ty děti, já mám ty staré časopis taky za komunisty, já všechno to schovám, protože si myslím, že ta historie má zůstat do rodiny. A děti to budou. A já udělám obrovská půda plná a ty děti budou tam chodit a budou... Ale Šantálko, jestli chceš být babička... Já nebudu, atypická. Atypická, tak nesmíš koukat, jestli ještě svítí, ale musíš říkat, už zhasnul, budu babička. Ty jsi mě. Já jsem říkala, vraťte mi ten fix. Fix, který, s kým podepíšete. Který jsem vám půjčila. Já jsem říkala, protože jsem říkala, já nevím, kde je ten fix, ale co jde, že potřebuje ten fix. 1, 2, 3, voilà. Podívej se, jak se točíš. A to říká Šantálka jako budoucí babička, protože vy to ještě nevíte. Ale žádný babička ještě čeká teďka, no jistě, protože včera nějak dřív zhasli, tak bude babička. Ano, i tohle je Chantal Poulin. Jo, v kalendáři proměny, který vychází už po... A to mi řekněte, Tereza Valentová, šéfka... Šéfka, ředitelka.
ředitelka nadace Archi Chantal. Teď mě teda, ale počkejte, jak dlouho už vlastně fungujete, než se dostaneme ke kalendáři? 93? 3 byla nadace založena. 93, a to jste byla ještě batole. To mi bylo 8 let, ano. No. A už jste ředitelovala tenkrát? A, ne. To já nevím, kdo vám, to ne. Vám musel někdo... A bylo to úžasné, to bylo ještě jako známé, které mě říká, že jenu slečna, jeho velký sen, ale ještě studuje. Aha. To bylo Olomouc, že jo? Ve Zlíně jsem studovala. Ve Zlíně. A ona studovala, ale její velký sen byl pracovat pro nadace Archa Chantal. A my jsme se viděli. A ta osoba mě připadala velmi jakoby osobnost a zároveň, která měla velmi zájem o to nadace, tak jsem říkala, čekáme. Ale mezi tím jsem měla někoho, který zastupí jako ředitelka a potom jsem mu kontaktovala. Já jsem říkala, už můžete. A ona říkala, ano, jsem připravena. Jsem měla po promoci. Ale je no. Se mnou takové tvrdá. Já ti řeknu příběh, jo, co se se mně nikdy nestalo. Já totiž, když je kalendář, jo, já mám fix. Ano. Speciální, tříbrně nebo zlaté, na které dělám ty podpisy. A ona mě nedávno volala a říkala, kde máme ten fix? Já řeknu, jaký fix? Já vůbec, jako, keli, já jsem říkala, vraťte mi ten fix. Fix, který, s kým podepíšete. Který řeknu, jsem vám půjčila. Já jsem říkala, jako, já nevím, kde je ten fix, ale co jde, že potřebuje ten fix. A říkala, stojí 120 korun. A ten fix musíte mě vrátit. Ne, ale tak a já jsem se tak zasmála. Ale ne, pozor, ale já se strašně vážím. Jo, sice my jsme dva silní osobnost, no. Ona jako se mnou se nemaze, ale ona právě mě dává ty věci, jak má být. A to jsem se uvědomila, že ten fix strašně důležitý okamžik, protože jsem vnímala, jak každý, co já se přeju, že ten fix není o tom fix, ano, ale jsou 120 korun, které patří nadace. A to mě na jednu stranu hrozně štvalo, no, že hledám, musím hledat ten fix, ale na druhé straně jsem říkal, to je správně. Ale já tady teď listuju tím vaším kalendářem, to už je zaběhnutá věc, kolik? 7 let, 8 let? 8 ročník. Jaký je ten letošní? Povídejte, kdo se účastnil, na co jdou peníze, na co teď vyděláváte? Máme více projektů. Máme projektu teďko ten Klatov, který je menší projekt. A potom je velký projekt, který mě hrozně záleží, protože když si v Brně uděláme rekonstrukce, protože teďko popálení, dětského popálení v Bohunice v Brně, se to celé jako udělá nové a se postaví nová psychiatrie, které kdysi jsem udělala taky v Bohunice v Brně a teď se udělám celý kompletní nové. A to je velký projekt. Tak to my bojujeme pro tyhle dva projekty takzvaně teď. Ale máme tolik projektů, víš? Ale ty peníze musí se najít. No. Ale my máme docela dobrý lidi kolem sebe. Určitě. Musím říct, že máme dobré sponzory a taky osoba. A představ si, že jsou nejenom firmy nebo bohatí lidi, kteří mají, protože jsou i bohaté lidi, kteří mají srdce v dlaně. Jsou. A její strašně vážím. Ale jsou taky ty důchodce, které jako každý měsíc dávají peníze pravidelně. Každé osoba se vážím. Každý korun není, jenom se váží ty, které dají velké peníze. Ale neutratím, já utratím minimum. Žádný ples nadat se. To je jediná akce, které děláme. Ano. A tento rok opravdu, musím říct, prostor zadarmo, raut zadarmo. To bylo opravdu, bo to Bilková. To se nám jako to podařilo. To nás strašně podařilo. Asian tempo. No, že ten proto no, a jak je to dlouho, pamatuju se, jak to bylo, jako kdyby to bylo včera, kdy jste měli nějakou televizní reportáž, kdy se podařilo vymalovat první nemocnici, kde byly nějaký obrázky na zdech, aby to tam nebylo. Úplně první, to byla... No 20 let určitě. No, jo, to je 20 let. No určitě, v tom 93. si myslím, že to byly ty Prachatice. Byly ty Prachatice, ale Prachatice to bylo opravdu decentní, to byla první zkouška.
A potom my jsme udělali plastická chirurgie a to bylo hlavně oddělení pro děti, kde opravdu, abych ti děti jakoby... Mě zajímalo, hlavně mě to fascinovalo, že já jsem poprvé zjistila, že dobře, pro mě je udělat svět dětí, aby ty děti, protože ta psychika je strašná důležitá na to léčení. Mm-hmm. Protože můžeš léčit, ale my neléčíme. My léčíme to tady. Jasně. A pomůžeme ta léčba. A já jsem, to jsou věci, které nemůžeš ani se... Já se vzpomínám ty první plastové flašky. Mm. Protože ty sestry, ty děti brečely, ty sestry neměly čas, oni mají tolik práce. A já jsem, proč mu nedáte to flašku, on bude potřebuje cucnout. A oni říkají, no nemůžeme, oni jsou... A já jsem přinesla poprvé takové obrovské množství plastové flašky. A ta úleva, nejenom ti děti, ty hlavy na mlíko. A já si vzpomínám, ta úleva, ty sestry, ten personál, který říkají, a to je boží, mohli ti děti lítat. Ano. A cucnout, jasně, se uklidnit. Víš, to jsou věci, a to je jako na plastiku, na ruce například, protože spoustu dětí, no, znáš to, tak... Počítač, hry a už začíná svědčit jenom z blbosti. Jinak naše opravdické práce je udělat celý svět dětí, svět cirkus nebo loutkový divadlo. Nebo... Což to děláme trošku jinak než v tom 93. No to jo, teď je všechno úplně a já vždycky říkám na dace právě a všichni, já říkám práce, které se koná v nemocnici do oddělení dětský, musí být lepší než pro banka. Protože to není, protože jsou nemocnice a děti, že má být jako nadedbané. Ne, lepší než pro banka. A ty, ale musím říct, když to slyšíš, že ti děti je mu dobře na psychiatrie, například tady v Praze v Bohnice, tak oni, ty lékaři mě říkají, že ti děti předtím utekli. A teďka řeknu, klidně zůstanu ještě týden. Tak pro mě to je ten výsledek. A to říká Šantelka jako budoucí babička, protože vy to ještě nevíte. Ale žádný babička. Ale čeká teďka, no jistě, protože včera nějak dřív zhasli, tak bude babička. Vy to ještě nevíte. Tak já vám to vy už to víte, no jistě, pakže šířím drby, jako to. Paní ředitelko, moc děkujeme. Ať se daří. A tenhle ten kalendář si můžu instalovat v našem bytě, v pořadu můžu dál. A vy to ještě nevidíte, jo, ale já se dívám tamhle vedle, tam z té ložnice nebo něco. Já vidím, že v tom pokoji je něco. Co, to je to, co si myslím, že ty máš, prosím tě, v pokoji, nekončíme, pojďte se podívat, tohle to teda doma nikdo nemáte. Prosím vás, milí diváci, nikdo normální, kromě Šantal Polen, nemá doma tyč, že by tančil u tyče, ještě v ložnici, jako byste viděli, jo? Hned vám to vysvětlíme. Anička Stropnická, Hana Kusnírová, Alena Bazarová, Jana Birgusová, Alžběta Vaculčojaková, Natálie Tichánková, Šantal Polen, Gabriela Míčová, Markéta Pánková, Petra Špindlerová, Klára Apolinářová, Daniela Choděrová, co vy, babi, máte společného? The Naked Truth. Oddalená pravda. Ano. Já, které jsem slibovala po určité zkušenosti, že budu pracovat jenom s mužama, jako herci, protože já se bojím ženy, tak takhle skončí, že další výzva pracovat s 12 žen na jeviště, ale ne, my jsme 6, ale my máme takové alternace. Jenže tam to není o pole dance. To je... takové příběh 6 žen ze svoje zkušenosti v životě, vztahy s mužama, nemoc a všechno, co... A je to, ten pole dance patří, protože oni se sejdou právě na kurz pole dance, ale každý z jiný důvodu. Jo. Tak jsem šťastná, protože poprvé jsem vstoupila do té Studio 2. A to je divadlo, které má neuskutečně takové ta energie, krásně zajímavý. A oni jsou úžasní, má dobrý program sem. To není publicita, co dělám teď. Já jenom říkám, že nikdy se cítíš dobře na jeviště a nikdy nemoc dobře. A už jsem se potřebovala ta změna. Jo. A to je přesně, co se stalo.
Krásně. Hele, na já jsem závěr to dešní... trošku vysvětlil, no, Bavara, co ne, má dělat. Ne, já jsem utyčil, jak se to jmenuje teda? Hele, zkus to udělat. Ale upřelujíš mi něco, nebo te... Ne, ty už to nebudeš dělat. Já jsem tebe ukázala, nebuď. Milí diváci, když mám vypadat jako blb, tak pořádně. Je to, prosím vás, francouzsky, samozřejmě to un, deux, trois. A jak se, co je un, deux, trois? Un, deux, trois, otočka. Diváci, mějte se, teď teda uvidíte něco nakonec, jako to jste ještě neviděli. Čili prosím vás, mějte se, ty jsi taky pěkná mrcha. Ale mějte se krásně. My jsme moc rádi fakt, že jsi nás pustila k sobě domů. Moc děkujeme. Moc děkujeme, ale to je hrdé. Mějte se krásně i vy všichni, prosím vás. A za týden se opět podívejte na pořad Můžu dál, jestli tohle to přežiju. Ale jestli jsem přežil s Koptou parník na Vltavě a Heidi Janku, když mě hodila do bazénu, tak tohle už 100%. Takže ještě udělám takhle, já ti vyštěstím. No prostě přeleští mi to, no. Ještě trošku, protože to musíš dořet, víš. Voilà. Zkus. Volá se sám. A počkej, a levou nebo pravou? Ne. No, ty musíš, ano, zlevo. Vypred, volá. A, dvě, trois. Ne, obráceně to musí být. Dobře, znovu. A, dvě, trois, volá. Podívej se, jak se točíš. Promiňte, udělalo se mi špatně. Kde máš toaletu?